Tak co? Paráda! Brácha lítá máječně. Ty vole, nebojíš si tomu vehiklu svěřit svůj život, co? To není žádný vehikl. To je závěsný kluzák, který mu se obecně říká Rogalo. Tak kam jdeš, počkej. Tu ještě jednou. Ta moje nabídka ještě pořád platí. Zítra ve 4 tě čekám na dráze. Budem trénovat spolu. A ti to zastan. A běž. Ten nepřijde, vsaď se. Kdybych měl najet jeho kilometry, tak mě na dráhu nedostanou ani heverem. Ahoj. Máš 5 minut zpoždění. Ahoj, promiň. 5 minut, 5 stupňovaných rovněk navíc. Jedem. Za chvíli tady založí klub důchodců. Cože? Pojď, prosím tě, lidi má pravdu. Až tohle zjistí Hanák, bude pěkně zuřit. Michale! Michale! Čau! Jdu jak na lesy a ty neslyšíš. Slyším. Tak proč děláš, že neslyšíš? Já jsem se bál, aby se tady neutopila. To se neboj. Mám 2 lístky na Bekoda. A co já s tím mám co společného? Ten druhý je pro tebe. Já tě totiž miluju, jestli jsi si nevšim. Na toho Bekoda budeš muset jít sama. Proč? Já mám totiž trénink s Ondřejem. Gratuluju. Zbytečně ztrácíš čas. Vesecký už je stejně dávno odepsaný. Říká se to. Tak to bylo naposledy. Já ti zakazuju s ním trénovat.
Jak tě mohla taková pítomost vůbec napadnout? Ale já jsem... To... Viděl jsem ho, jak... Jak závodil s tramvají, no. To tě tak dojalo, nebo co? Ale ne, ale... Je mi oprostě líto, no. Lítost je přepich. Hele, kdo chce jít po 3.37, ten si ji nemůže dovolit. Ale potřeboval by trochu pomoc a chytne se. No, tebe zalímec a stáhne tě sebou dolů. Ale... Jestli je ti ho líto, tak si vzpomeň, jaký lahutky nám Brázda připravoval. Ono tě to přejde. Tady snad za chvíli bude trénovat i uklízečka. A proč jsi z něj tak nervózní? Práce si běhá po dráze, my se sprchujeme ve studený. Teplá voda už teče. No tak nefunguje něco jiného. A když jsi tak trochu zaujatý, ten kluk běhá proto, protože nic jiného neumí. A je to taky tvoje vina. A ty bys mě rozesmál. Chtěl jsi dodělat průmyslovku. Vzpomínáš, já jsem byl u toho, když jsi mu to rozmlouval. Proč bych to dělal? Aby si kluk myslel, že při poctivým tréninku doběhne až do penze. Takže já jsem ten blbej, já jsem mu spackal život. A ne, on si ho spackal sám. Ty jsi mu v tom jen pomáhal. To je paráda. Je to nádhera. Ten brácha měl štěstí. Odešly mu nohy, ale narostly křídla. Já měl taky radši lítat. Tady běháš, dřeš jako mezek a k čemu to je. Projedeš dva závody a seš už vlastně vyřízený. Takhle si lítáš, pohoda, žádná dřina. Tam nahoře vlastně nemůžeš nic prohrát. Dokud nespadneš. No já měl ze začátku taky strach, ale všechno krásné je taky trochu nebezpečný. To zkusit? Hanák ti zakázala, aby se se mnou trénoval. Jak jsi na to přišel? Jsme třetí den v terénu. To jako, aby nás neviděl. Kros je taky důležitý. Dobře víš, že já potřebuji hlavně dráhu. Neboj se, zítra se dočkáš. Michale, stůj! Já jsem ti to zakázal, tak mě budeš respektovat. Jsem po tréninku, můžu si dělat, co chceš. Poslal jsem tě na regeneraci. A ne, aby ses to honil po dráze. Ještě jednou a vyrazím tě. Bez milosti poletíš, ať seš, kdo seš. Vykašli se na to. Dělej! Máš kvůli mě jenom průšvih. Zbytečně se mnou ztrácíš čas. Jo, taky si myslím. Ty máš času dost, viď? Jasně, celý dny nemám do čeho píchnout. Napodobně. Já se taky jenom tak z dlouhých chvíle drápu zpátky nahoru. Takhle to nejde. Já musím skončit na vrcholu, já to musím dokázat. Potom uvidíš, jak se o mě postaraj. Jenomže ono to má jeden háček. A jaký? Že mi už nikdo nevěří, ani ty ne. Samozřejmě. Já tě tady honím okolo jenom proto, abys neměl tlustou prdel. Kamilo! Tak počkej! Kamilo!
Kamile. Čau, trénuješ? Proč někdy nezavoláš? Volám ti třikrát denně, vždycky to položíš. To jsi ty? To jsem nevěděla. Hele, já už musím jíst. Počkej, Kamilo, když se uvidíme? Čau. Ozví se. Když se uvidíme. Pomalý! Co je s tebou? Podívej. Ke mně. Kde je Michal? Nevím. Nevíte o něm? Já nevím. Na začátek si dáme skipping. Teďka 30 vteřin s intervalem minuta. Jedem. Makáme.